holky málo skládají komplimenty klukům. Hromada holek si myslí, že kluky baví být ten lovec. To je právě nejhorší, když se holka stydí, no. Když má dlouhý záda, takzvaně, není dobrý. Mně se taky hrozně líbí holčičí zadky. Poznáte nějak, že je do vás holka zamilovaná? Kdyby mi holka na prvním rande, tak na ideální velikost penisu. Já to neměřím. Čím větší, tím lepší. Je to komplikovaný, si myslím, s náma, s holkama. No. Ježíš, že to neposlouchá moje máma tohle. Tak já přemýšlím o tom, že tady vlastně popisuju svůj orgasmus. My vás vítáme u dnešního videa. Já jsem Jakub Angela, se mnou je tady Lucka Minářová. Dnešní video byl jaký specifický a což tady z jednoho důvodu, protože jsi žena. To si nevšim, jsi žena, já jsem muž. A to je důležitý aspekt, protože já mám primárně jako pánský publikum, aby se kluci ptali na otázky, které se třeba bojí zeptat holek. Tvůj úkol je zodpovědět na otázky. A ty jsi to měla naopak, protože máš dánský publikum a vlastně dívky od tebe se budou ptát na to, co je zajímá u kluků a já to zodpovím za pánský pokolení. Jsem zvědavý, co tam bude, protože vlastně vůbec nevím, co máš ty za otázky. Já jsem nebyla takový nejmíň perverzní, protože jste hovede hoši. Neboj se, nebude to nic perverzního. Z toho jsem měla největší strach. Bylo tam to hodně, ale já už jsem zvyklý. Každopádně, jsem to zvědavý. Beru nějak takový napřeskáčku, budu tam takový ping-pong v tomhle tom. A to bude od nás z Kubodu všechno, tak enjoy dnešní video. První otázku dej ty. Tak jo, začneme zlehka, jo. Okay. Kubo, líbí se klukům, když je holka osloví sama, nebo prostě napíše jako první? Jo. Nebo já jsem vždycky cenil to, že ta holka má koule. Mm-hmm. Já bych řekl, že většině klukům se to jako líbí. Že se právě nedrží takový toho, že nějakých pravidel, že musí kluk a to. Prostě se tě někdo líbí, tak jdeš. Že jo? Takže když to udělá holka, tak asi můžu mluvit za většinu kluků, že to cení, že jako nestává se to, je to hrozně vzácný. To je podle mě úplně super, jakože aby to holky věděly, protože já si myslím, že je takový jako všeobecný předpoklad toho, že ta holka by neměla psát první a proto jako podle mě, i kdyby chtěli, tak to neudělají, protože si přijdou potom, že toto toho kluka jako odradí. Ale i kdyby třeba holka složila kompliment, mně přijde, že holky málo skládají komplimenty klukům, ale kluk z toho žije třeba půl roku, když se z toho úplně žijem, když tě holka pochválí, když to holky mají komplimenty furt, že jo, prostě. To je pravda. Kdekoliv. Takže skládejte komplimenty klukům, my potřebujeme taky. Ale rovnou můžu k té otázce vlastně to, proč holky neoslovují kluky. Já si právě myslím, že je to, co jsem zmiňovala, že to je jako takový nějaký jako všeobecný předpoklad toho, že když holka napíše první klukovi, tak je to jako dotěrný, anebo jako, že to toho kluka jako odradí, že. Jak to říct? Já si myslím, že hromada holek si myslí, že kluky baví být ten lovec a být ten jakože, co si najde tu, která se mu líbí a prostě to je potom píše nějakým stylem a uhání a že by možná trošku měla hrát nedostupnou a tak. A právě moc často se jako nemluví o tom, že holka píše první a i když se podíváš, já nevím, na filmy a tak vždycky je to ten kluk, co právě jako loví. Ale já třeba sama jsem taky jednou jsem sama oslovila a bylo to úplně jako vím, že mě se úplně motala hlava, já jsem úplně úzkost. Ale jako udělala jsem to a vlastně jako nakonec to vyšlo. Ale prostě vím, že ten první krok byl jako hrozně těžký pro holku. A co jsi řekla? Pozvala jsem ho ven. Jako rovnou? Ne, to ne, my jsme se jako už trochu psali, ale on se furt nedokázal jako rozhoupat. Já už jsem byla taková jako, že tak buď a nebo, tak to prostě napíšu. Tak nemáš co ztratit. Jako nejhorší, co se stane, že řekne ne. Ano, to jsem si přesně říkala prostě. A že nebo ti můžu začít psát prostě dobrý příběh, víš co? Když to říkal zrovna, já jsem dvakrát v životě šel za jako oslovit holku. Fakt? Na to neumím. Takže na to čekáš vždycky. Jo, no. Moje holka za mnou přišla ona právě. Wow. Měla větší koule. Já mám tady otázku. Rovnou se to naváže na tohleto. Jak má kluk oslovit holku? Když se mu nějaká líbí, jak má postupovat? Je to komplikovaný, si myslím, s náma, s holkama. No, právě, mně přijde, že kluk... jakože, má působit sebevědomě, ale zase nechce působit jako nějaký fuckboy. Jo, ano. Aby to nepůsobilo jako, že ty jsi jedna z dalších, víš, x. Přesně tak. Takže jak má najít tu hranici, aby to nebylo jakože moc perverzně balící, aby to nebylo zase moc jako stydlivý. Já nevím, jako takový poměr. Je tam hrozně tenká hranice mezi tím a jakoby psát jako ahoj, jak se máš, takový ty prostě úplně
že na tom není žádná kreativa, ale potom právě už něco, co jako je už too much a prostě učil se ta holka řekne, že to je docela creepy, že jí něco takového píše nebo prostě něco totálně cringe. Takže jako já bych se asi zaměřila na nějaký společný zájem. Ať už to, kde jste se potkali, nebo a kdyby to třeba bylo na Tinderu, tak tam taky člověk může vidět trošku, co ten člověk dělá. Jako většinou tam ty lidi mají aspoň nějaký koníček nebo tak něco. Tak Tinder tam už to je takový už rovnou, že víš, za čím jdeš, ale třeba oslovit vložně na ulici. A jo, takhle. Wow. Když vlastně ty nevíš, na čem seš. Děje se to ještě. Nevíš, jestli je vůbec zadaná, nebo jestli se jí líbíš nic, tak jako... Mm-hmm. Já chvilku popřemýšlím, co by na mě fungovalo. Asi čemu bych se vyhla takhle, tak já bych asi se vyhla na poprvé tomu jít hnedka na vzlet. A hnedka jako chválit vzlet a prostě to už na mě jako působí právě trochu jako, že ten kluk jde jako za jedním. Takže možná bych se snažila tu chvilku, nebo snažil, to je divný mluvit mužským, snažil bych se chvilku tu chvilku pozorovat a třeba pochopit nějaký jako, a to je taky možná divný, kdyby ji pozoroval. Tyjo. Těžko říct. Máme to těžký. To jo. Proto já to nedělám. Ne? Tak možná prostě fakt se nebát, jako jenom přijít a zeptat se, jak se má, nebo něco takového. Tak prostě napřímo. Možná jo. Je pravda, že já, když jsem to udělal, ty dva moje případy, tak to bylo právě, že jsem řekl rovnou, přijdeš mi sympatická, chtěl bych, jestli mě na sebe jako dá kontakt. A to mě přijde super. Že to je takový jako napřímo, upřímný. Jako než tam nějak kličkovat nebo nějaký balicí hlášky, tak jako... Jo. Je to buď a nebo. A nejhorší řekne ne. A co se mně stalo, a to mně přišlo taky jako vlastně hezký, že jsem dostala jako dopisek. On mi napsal prostě dopis a prostě jenom mi to předal a řekl prostě, když budeš mít čas, přečti si to, nebo když se ti bude chtít, a odešel. A byl takový jako jemně záhadný. Ale zároveň jakoby nechal na sebe kontakt prostě, potom já jsem musela samozřejmě, dal mi ten prostor rozhodnout si, jestli chci nebo ne, že nečekal tu odpověď hnedka, protože taky to někdy může být jako wow, co po mně tady chceš. Takže i to mě vlastně přišlo docela fajn. Vyšlo mu to teda. Jak jako... Ale vadí. Na chvíli. aspoň, že to mě udělal radost. Tak já přejdu na něco, možná trošku víc spicy jemně. Okay. Vadí klukům, když je holka sexuálně neskušená, a bylo tam víc takových otázek, že hodně se holky ptaly na to, jestli záleží na tom, jestli je pana, nebo jestli má zkušenosti a tak. Myslím si, že to nevadí klukům. Jakože hodně kluků má asi rádo, když jsou trošku autoritou pro tu holku, tím pádem, když mají takový to, že jí učí nebo jí jakože vychovávají v úzovkách, tak se jim to asi líbí, to trošku imponuje. Si myslím. A hlavně si, že jo, a jako ty si tak nějak vytvaruješ k tomu obrazu svýmu, takže si myslím, že naopak to bude plus, než když přijde a udělá ti vymítání ďábla mezi nohama a exorcismu, jsem chtěl říct. To je pak si řekneš, odkud to znáš? A už si říkáš, tam něco bude to, fishy. Takže podle mě spíš bude klukům imponovat, když bude neskušená. A můžu jí jako říct, hele, zkus tohle je fajn. Takže ne, nemusí se nějak stydět. Hlavně, to je právě nejhorší, když se holka, třeba to jako nemůže, ale když se třeba stydí, no. Že nemají se co stydět. Třeba hodně holek se i stydí, že mají, já nevím, strie a takhle. Nám klukům je to úplně jedno. Že vidíme, většinou jsem si všiml, že víc hrotí strie holky než kluci. Jakože vidíme, nám je to úplně jedno. Jo. Pro nás je to, že my vidíme jako prostě hezký dámský tělo, když máš třeba partnerku, jak si řekneš, wow. Hotovo, nemusí z ního dělat prostě. A pak už se to nějak to naučíme jméno. Mám tady otázku. Jaký to vlastně je mít menstruaci? Je to pocitově prostě, protože vy, že vy máte jakoby PMSko předtím vlastně a jak jako máte ty nálady. Jaký to je ten proces? Jo. Kdybych měla popsat PMS někomu, kdo ho nikdy nezažil, tak bych to asi přirovnala k tomu, že vem si, že máš třeba 2 týdny a všechno úplně super. Máš rád svůj život, prostě miluješ svou partnerku, baví tě tvoje práce, prostě všechno je dobrý. A takhle to pokračuje. A najednou se jedno ráno probudíš a vidíš to všechno jako úplně černě. Všechno jako pochybuješ, prostě vlastně pochybuješ úplně svou existenci, pochybuješ to, jestli vlastně by ses neměl vydat jako v životě jinou cestou a vlastně všechno tě štve a prostě jsi hrozně citlivý i na jakýkoliv jako podnět, že prostě ať už na nějakou kritiku, tak i prostě na nějaký běžný věci, na to, že není něco uklizeno doma nebo něco, tak ti to jako hrozně vytočí a ty v té chvíli aj máš jako problém vůbec určit to, proč to tak je,
a vlastně se potom zlobíš jako sám na sebe za to, že vůbec tyhle ty emoce máš. A to trvá jak dlouho? Jako asi je to individuální, u mě třeba tak jako 2-3 dny většinou maximálně, ale vím, že někdo má jako silnější PMS a může to být klidně prostě až do té menstruace třeba i týden, jako a to už a máš pak potom. Týden bude ta menstruace. Jo, ale většinou jako PMS je pre, takže to většinou bývá předtím a většinou právě tím, že spustí menstruace, tak se tady tyhle ty věci jako řekněme trochu odplaví. Ale menstruace, jako to jsou takový ty psychický, asi bych řekla, věci okolo. A jako menstruace prostě není příjemná. Jako samozřejmě mluvím jako o sobě, nikdy jsem nezažila cizí menstruaci, ale je to takový, jak kdyby si vzal pěst a furt si tlačil prostě do podbříšku, tak jako konstantně prostě pěstí. Je takový jako každý měsíc. Samozřejmě je to jako, mění se to, že vem si, že jako jeden měsíc je to víc v pohodě, jeden měsíc to je jako horší a to se odvíjí od toho, jaký máš stres, jakou jsi měl životosprávu a tak dál. Ale je to taková prostě nepříjemná křeč, prostě v podbříšku, takový zvláštní tlak. Do toho tě bolí prsa a tak, jako není to žádná sranda, myslím si, že si zasloužíme poklepat na rameno milky za to. Jsem rád, že jsem kluk. Máš tady měsíc, tím pádem 2 týdny jsou OK, jsou super. A zbylý 2 týdny už. Jo, ale tak vím si, bo takhle opět je to tak u mě, ta menstruace a tady tyhle ty příznaky jsou většinou první 2 dny, cca. Tady tahle jako ten tlak a ta bolest, 2-3 dny. Samozřejmě opět někdo to může mít 5 dní nebo týden, jako to už není příjemný, ale já sama to mám prostě 2 dny až některý měsíce, je to fakt docela v pohodě, takže si na to třeba nespomenu, vždycky se to člověk vzpomene, ale jako je to v pohodě. Ale pak jsou fakt dny, kdy jakoby nechceš nic, chceš prostě jenom mít teplej polštář na bříšku a s nikým nemluvit ideálně. Tak jo, na to jsem taky tady měla docela dost otázek, protože moje komunita je hodně jako v rámci fitness a prostě holky, co chodí zvedačinky a tak. Tak je zajímá, jestli se klukům víc líbí právě holka, která jako má víc svaly, je prostě nějak vytvarovaná, anebo takový ten prototyp prostě modelkovský, oni to nazvali, nebo tady to někdo nazval, jakoby svalnatá girl versus hubená pilates girl. Je to individuální, každý mu si líbí něco jiného, každý má nějaký svůj typ. Ale, co jsem tak vypozoroval u kluků, tak nějak všem se líbí tvary. Nikdo nemá rád jako taky ty plochý holky. Víte, fakt jako ty modelky, které jsou fakt hodně skinny. Nemyslím, že to má většina jako kůrada. Spíš potřebují fakt ani ne tak prsa, které docela jako neřešíme asi tolik. Jakože když jsou, OK, to super. Když nejsou, akceptujeme to. Nestřešujeme se nad tím, ale zarek je důležitý. Když nemá zarek, tak je, když má dlouhý záda, takzvaně, není dobrý. Není dobrý. Takže zarek je důležitý. Prostě je fajn. Je fajn. A hlavně zarek je takový, že holka ho může mít, když ho jako to nemá, prsa za to nemůže. Takže když holka nemá zarek, je to její vina a nám se to líbí, jako prostě tak chceš tvary, chceš prostě mít něco jako chytit. A nechceš plácat kosti, prostě chceš, chápeš? Jo. Takže určitě budu asi mluvit za většinu kluku, že jako zarek jo. Řekl bych, že klukům se líbí tvary, obecně. Nemusí být extra jako vysekaná, nemusí být extra osvolená, ale prostě mít ty tvary, no. Jako neovlivní je všechny, ale zarek jo, zarek ten prostě. Jo, hlavně na tom zadku, dělal. Jako mě se třeba jenom tak jako off topic, mě se taky hrozně líbí holčičí zadky. Když já z toho všímám, že holky holkám cení zadek. Jo, prostě, když má holka hezký zadek, pak super přijde v tom vidět jakoby ta práce. To bude individuální, ale co je na klukově atraktivní? Ty jo. To a nemusí to být přímo čistě vzhled, může být jako charakterový se nějaký. Tak za mě určitě humor. Já mám hrozně ráda, když jakoby s klukem prostě je sranda, nebojí se ze sebe si udělat srandu a je trošku jako z té holky, ale jako trochu samozřejmě v nějaké hranici, ale že prostě je tam ten humor společný, to je podle mě hrozně důležitý a i sebevědomí, jako zdravá hranice sebevědomí, to, že zná svoji hodnotu a tak. A teda za mě ještě, co já musím zmínit, tak jsou koníčky. Jako když má nějakou vášeň, když prostě ho něco baví. A to může být cokoliv, může to být hudba, může to být sport, může to být cestování, ale jakoby to, že má nějakou vášeň a že se chce v životě někam posouvat, i když nemyslím jako kariérně, ale právě za tou třeba vášní, to mně přijde jako extrémně atraktivní. A to je u všech lidí, i když já potkám nějakého člověka i kluka a tak, který prostě má nějaký svoje hobby. Takže ten člověk, když o tom mluví, tak má opět takovou jinou energii. Jo. Když pro něco jako žije. Já mám třeba vždycky takový ty geeky, který mluví o těch svých komiksech a filmech a tohle a oni tím úplně žijou a cítíš z nich, jak jsou jakoby hrozně entuziastický. Poznáte nějak, že je do vás holka zamilovaná? My kluci jsme hrozně jako nevšímaví.
tím pádem, i když se na třeba nějaký holce líbíme, vůbec nevidíme taky ty signály, jo? Že si někdo upraví vlasy. Nevidíme vůbec. My potřebujeme hrozně jako to říct prostě do očí. Mm-hmm. Takže nemyslím si, že to poznáme. Nemyslím si. S námi musíte jako hodně napřímo. Mm-hmm. Jako já už takovou zkušenost taky docela mám, ale zároveň všechny takový ty příručky, víš, jak jsou přesně, co máš dělat, aby si zaujala přesně odhalit prostě ucho, sahat si na krk a tak dále. Vůbec nevidíme, my nevidíme tohle. Vůbec. Tak dobrý, holky, všechny ty příručky můžete vyhodit. S náma se musí fakt jako hrozně napřímo. To navážu jaký na tohle, na tohleto, jak poznat, že se ho celíbím. Já zase, co si právě já myslím, je to, že my holky to dáváme jako hrozně najevo. Že u nás holek to je jako docela lehce čitelný. A čím? No. Tak líbí se ti kluk a chceš nějak jeho pozornost získat. Mm-hmm. Tak já zrovna jako si myslím, že já zrovna jsem lehce čitelná, protože já jsem taková, jako, že se hrozně moc usmívám, teda to dělám i normálně, jo? Ale když jako je to s tím klukem, tak jsem taková, že se možná směju i tomu, co není tak vtipný. A tak když jde na to rande, tak už vlastně ví, že asi nějaký sympatie tam jsou. Ale když třeba právě vidíš někoho někde, na ulici nebo tak, nebo střetnete v kavárně jako pohledama, jak poznáš, že to je... Tak ten úsměv, jako za mě, to je tak strašně silný nástroj. Jako je pravda, že já teda jsem takový člověk, že... Když se s někým střetnu pohledem a je mi sympatický a nenutně tam cítím jako atraktivu, tak se usměju, protože já zase mám takovou jako filozofii toho, že je to hezký rozdávat úsměv, ale myslím si, že, jako že běžně to fakt jako ten úsměv udělá strašně moc. Pohled a úsměv. A možná opakovaný pohled. To je taky další věc ještě. Takže pak má ten kluk zelenou a může přijít pro ten kontakt. Jako když vidí, že se ta holka dívá víckrát, tak určitě. Už jsem hodně toho promeškal, teda. Odradí vás sex na prvním rande odvážného vztahu? Odvážného vztahu asi jo. Asi něco taky o týho, co povídám. Asi to nechcem. Zase nechceš jakoby nemít všechno naraz. Jako, aspoň to třetí. Takže takový ty příručky prostě taky, co jsou, víš co, jako že sex po třetím rande nebo po pátým rande a tak, tak. Není to vyloženě pravidlo, ale po třetím bych si řekl, záleží, jak moc se znáte, jak moc se jako v tom kontaktu a tak, ale určitě na prvním. Tam, kdyby mi holkala na prvním rande, tak jako užil bych si to asi, ale bych si řekl, tady to končí. Asi, takže tam možná jako je kousek toho jako dobyvatele, co jakoby v klukách, co by chtěli ještě jako... A zase chceš jako se furt mít na co jako těšit, že jo? Mm-hmm. Tak a navíc ten sex je vždycky lepší, toho člověka znáš jako víc intimně. Kam vzít ideálně holku na rande? Já sama bych hrozně doporučila být nějakým stylem kreativní. Když je vidět, že ten kluk si dal tu práci s tím, aby vymyslel něco, aby mě zaujal. Prostě a může to být jako... nějaký výlet, může to být nějaký piknik, může to být něco, co je trochu jako na míru té holce. Když potkáš nějakou holku, víš rovnou na první dobrou, jaký s ní máš záměr? Jakdy, protože nechceš hodnotit člověka jako hned podle toho jako vzhledu, což mě dřív jako poznat, ale když vidíš takový ty, jak to říct, ty typy holek, který úplně jako bys nepřivedl před mámu tím, jak vypadají, ale chábrům bys jí ukázal tím, jak vypadá. Chábrům? Ano. Co dlouho neslyšel? Ale zase, můžu překvapit, ale málo kdy se mi stalo, že bys viděl takovou tu, co jako vizuálně úplně 10 z 10 a měla bys zároveň jako mentalitu nebo hlavu 10-10. Mm-hmm. Nikdy se mi to ještě nepovedlo. Mm. Nestalo se mi to nikdy. Mám tady jednu víc jako spicy. Jenže, ale to bylo nejčastější, jo. Kluky zajímalo, jako jestli záleží na velikosti penisu, anebo ideální velikost penisu. Jestli existuje a jestli na tom záleží. To tam bylo fakt nejvíc, tak jsem si řekla, asi to musím dát. OK. Jako asi dám dopředu, ale jakoby jasně najbo, že to, co budu odpovídat, je jako asi moje preference, protože si myslím, že to dost možná bude mít každá jinak. A za mě teda se o tom, nebo minimálně moje zkušenost je taková, že se o tom jako holky moc společně nebaví.
jak si třeba jako všichni myslí, že prostě my holky spolu rozebíráme to prostě, jaký penis má náš partner nebo někdo a prostě jaký to bylo díky tomu penisu, tak to úplně jako se nerozebírá. Vůbec to neřešíte? Jako někdy, když je to nějakým směrem velice signifikantní, tak možná to jako zmíníš prostě nad vínem, ale jako jinak se to nějak moc mezi holkama nerozebírá, nebo taková je moje zkušenost. A za mě teda ideální velikost je něco mezi, určitě. Jakože... Ty kluci chtějí určitě číslo. Oni hrozně chtějí číslo, já to vím. Já nevím, já to neměřím. Oni právě, jo. Na milimetry. To je jasný. Na milimetry. Já vůbec, tak číslo teda už je neřeknu. To vůbec nevím. To fakt vůbec nevím. Ale jakože opět další takový tady jako předpoklad, že prostě čím větší, tím lepší, tak v mé vlastní zkušenosti to tak teda určitě nebylo, protože někdy už to dokáže být i docela bolavý. Tak když to je. Si asi nikdo nemyslí, že jako čím větší, tím lepší. Máš nějaký jako limit, že jo? Právě. A stejně jako je to spíš o těch jako dalších věcech, co ten kluk umí. Že jako víš, že i když prostě to není tak třeba jako velký, řekněme, nebo není to ani třeba to něco mezi, tak stejně to je o těch dalších věcech, co v tom sexu jako jsou a co umí a jakým stylem je tam to napojení a tak dále. Jakože myslím si, že i pokud někdo nebyl prostě obdařen tím, co si představuje, že je ideální, tak rozhodně nemá jako ztracenou tu hru vůbec. Takže nezáleží na velikosti, ale na skillu. No za mě. Tady byla otázka, líbí se vám umělé baby v závodce, napíchané rty, umělá prsa a tak dál. Možná budu mluvit za sebe a do určitý míry. Já beru, když si třeba holka udělá umělý prsa, když třeba žádný nemá a prostě tak je to takový víc potom ženský, cítí se asi víc jako ženská v ten moment, hádám, že jo. To úplně chápu, protože to si nevybere, buď to má nebo nemá. A když se jako napíchá ty decentně, ale tam bych to asi jako ukončil. Chceš to být furt ty? Chceš mít ty svoje prostě nějaký rysy, které dělají tebe tebou. Tady je, jak vnímáte to, když kluk pláče? Asi záleží, jak často bych řekla. Jakože pokud kluk někdy brečí, tak zároveň jako u mě, nebo mě to ukáže to, že mu na něčem záleží, nebo prostě, že má nějaký emoce, že je z něčeho smutný, že někoho měl rád nebo má rád. Takže jakoby, když kluk brečí, tak za mě to rozhodně není, jako, že by ukázal nějakou slabinu, spíš naopak ukazuje to, že má city a má emoce. A myslím si, že my holky máme rádi city a emoce. Ale samozřejmě, jako kdyby kluk brečel každý den, tak to asi jako není úplně. A to si myslím, že platí i u holek, taky nikdo nechce holku, co brečí každý den. On to nemusí vložně jako pláč ani jako, že jsi smutný nebo tak, ale když kluk brečí, že narodí se mu dítě, co rozbrečí, jako dojetí. No jasný, to je krásný, to je vlastně, že není prostě kus jako kamene, že jo? Řeší kluci, jestli je holka oholená a tím se bavíme o nohách i tam dole, a to ať už při randění, tak v dlouhodobějším vztahu? Jako nikdy jsem neslyšel holku, že by měla jako chlupatý nohy. A kdyby měla? Asi mě to překvapilo. To asi ne, jako... Vidím na TikToku nebo takový ty holky, co třeba jako neholí podpaží a takhle. Já si říkám, OK, děj si, co chceš, ale jako nám to asi nepřijde atraktivní vůbec. Ale řešíme to asi nějak extra. Třeba, když má holka nějak jako lehce chlupatý ruce, což prostě nějaký holky bývají. No to jako neřešíme. Ale nohy... Nikdy jsem se s tím nesetkal, že byl kam nějak chlupatý nohy a ani asi nechci se s tím setkat. Ale třeba dole, já mám takovou, než teorii, prostě takovou preferenci. Za mě ta pusy má prostě pak větší osobnost, má charisma, když něco má tam, víš, třeba čárku nebo tak. Aha. Hned má osobnost ta pusy. Než když je prostě vybílená. To je moje preference. Prostě... Je to jenom moje preference, nemluvím za všechny holky, než za všechny kluky. Podle mě většina kluků mají rádi takovou tu fakt smooth úplně. Mm-hmm. A to je zajímavé, mě přijde, o tom to se jako vůbec nemluví a že tady tohleto, tady ta otázka jako je u všech holek, takový to jako a co teda ti kluci mají rádi a měla bych to jako sundat nebo ne? Asi většina kluků nemá rádo, jako kdyby to bylo úplně fakt jako divoký nějak, ta u tý holky. Asi jak ve Scary Movie. Tak, jako netřeba tam pročesávat. To si myslím, že asi nikdo, ale podle mě hodně kluků se líbí takový to jako fakt decentní. Tak můžou dát vědět do komentářů, že jo, jestli jako kluci, jestli je to je taky jejich preference, když tady říkáš, jako, že jo, ať se vyjádří klidně taky, jo. A jak to máte vy? Za mě je vždycky lepší holej, než opět taky jako všechno.
protože mně to přijde nehygienický takový. No jasně. A jakože, tak jako, A jakoby, když je tam vidět nějaká údržba, tak je to super. A jako, no asi tak by to odpověděla, si myslím. Ale taky máme jako radši asi míň ochlupení než víc. Tak ať se vyjádří taky holky. Proč holky chodí společně na záchod? Vždycky jdete jako týmová práce prostě. Týmový čurání. My holky si rádi jako povídáme a sdílíme věci. A že to nutně nemusí být jako o tom, že potřebujeme probrat to, co se děje třeba u toho stolu, nebo já nevím, na té diskotéce, ale prostě jenom seš rád, jako že jsi ty spolu. A že celkově možná, i třeba když je to někde v klubu a tak dál, tak se cítím bezpečněji, když jdu s někým. Tohle to je možná trošku víc deep a taky filozofický, ale jakou jsi o sobě měl představu v mládí, co pro tebe znamenalo být muž? Jako v mládí jsem asi takovýhle myšlenky ani neměl. Řekl jsem si, co dělá chlapa chlapem. Ale asi teď to vnímám tak, když dostojí svýmu slovu. Mm-hmm. Protože ono je snadný jako něco říct, že udělám tohle, zařídím tohle, budeš mít tamto. To asi myslím, když má takový ty svoje hodnoty, které se jako drží, má integritu. Mm-hmm. Když ani spoleh obecně. Nejenom vůči jako partnerce, ale obecně vůči jako rodině, vůči přátelům. Jaký je ženský orgasmus? Protože my ho vnímáme jinak, my to představujeme úplně jinak. A vím, že vy ještě máte víc druhů orgasmu. Jaký to je pocitově, fyziologicky, co cítíš? Jakože motýlky v břiše nebo? Asi takový jako chvění bych to nazvala. Že jako, já nevím, je to takový jako trochu paralyzující chvění bych to asi, kdybych jako to měla. Jako celého těla? No. Fakt? No, je to třeba jako často cítím v nohách. Ježiš, vám, že to neposlouchá moje máma tohle. Teďka přemýšlím o tom, že tady vlastně popisuju svůj orgasmus. Mami, prosím, doufám, že se nedíváš. Ale je to takový jako, vlastně jako hrozně jako příjemný, že na chviličku úplně vypne jako svět. Mm-hmm. Že jako nevnímáš nic moc jiného, je to jako takový pocit, co tě jako celou jako převezme. A je to takový jako, že no. Mm-hmm. Asi tak bych to popsala. Ale opět já si taky myslím nebo nevím, ale myslím si, že každý to bude trošku jinak. Mm. Ale taky myslím si, že ta pravděpodobnost u ženský dosáhnout orgasmu je mnohem menší než u chlapa. Jakože vím, že je mnohem víc, jako větší procento ženských, co má vůbec problém jako dosáhnout orgasmu. Že vlastně je to až jako výhra, když to zvládneš. No ale ta komunikace je podle mě strašně důležitá. Je. Jako nejhorší, když ten člověk právě nekomunikuje a ty děláš něco špatně, ale ten člověk ti to neřekne. Jo. A ty to děláš špatně třeba půl roku. A že proč to neřekne? Ale myslím si, že k tomu dojdeš až s věkem. Vadí klukům, když má holka akné? Za to nemůže, tak nemůže za to. Ale jestli jako když vidí, že má holka pupínek, jestli si toho všimneš a řekneš si jako ježíš, tak to není hezký, anebo jako prostě všimneš si toho, ale není to vložně nějaká jako red flag, co by tě odradila. Nemusí si nějak holky jako stresovat s tím sakně. Otázku ohledně body countu. Jestli je to jako tohle podle mě jako hodně lidí zajímá, jestli jako se to má řešit, jestli to mají jako lidi vědět nebo tak, jestli to je najednou problém, když je vyšší berka, nebo jako minulost je minulost. Jak k tomu přistupujete? Protože je zároveň jinak vnímaný berka u holek a u chlapů. Což je strašně nespravedlivý. Je. A tak ono se říká, že jakoby kluk má to, co že získá, co uloví, a holka, co si vybere. Vy to máte snaží, vy prostě je to snaží pro vás. Jako. Jakože opět, ale je to jenom jako můj přístup k té věci, ale já si myslím, že prostě když je tam někdo, kdo se ti líbí a prostě má pro tebe ty důležitý body toho, co by ten partner nebo prostě budoucí partner měl mít, tak já si myslím, že jsou věci, které prostě nemusí vědět a ty nepotřebuješ vědět. My jsme si právě s partnerkou jako řekli svoje body count, jakože víme je vzájemně. A tak já jsem k tomu přistupoval tak, že nechci mít žádný filtr před ní, a prostě všechno ví. Co mi minulost a všechno, co mi éru a tak prostě všechno ví, tím pádem zná i body count. A není to jenom na škodu? Já tak nějak chtěla by to vědělo. Takže ty jsi to chtěla, by to ona věděla, nebo ona to chtěla vědět? Ne, já jsem to jako sám řekl. Ona úplně, ne, já to nechtěla, alalala. Ne, já k tomu přistupoval fakt jinak teď partnerce, že jsem jí vyloženě všechno vyblil z mé minulosti, aby vlastně nás to nemohlo teď ovlivnit, když spolu jsme, aby se nedozvěděla něco z minulosti, aby se řekla, hej, ty jsi udělal tohle. Teď, když se k ní něco dostane, tak ona řekne, já vím. A je to třeba na základě toho, že jsi měl jinou zkušenost, kde se ti to jako vymstilo, proto si radši teďka šel do toho zase úplně jako jiným přístupem?
ne vyloženě s tím body countem, ale stalo se mi hodněkrát, že tak jsem třeba holce ukázal verzi sebe, kterou jsem chtěl ukázat. Ne se všem. A tady jsem k tomu přistupoval jinak, ona vlastně ví všechno. A už není, jako ten štít je vlastně čistý teď. Jak bolí, když kluka někdo kopne do koulí? Je, prostě dokázal bys to přidávat k něčemu, co by mohla holka znát? Menstruace. Právě, že jak si popsal tu menstruaci, ono fakt ten kopanec do koulí jde hrozně vejš, jako postupuje a jako takhle vnitřně v břiše tě hrozně jako tlačí, jako je to fakt, ono to jde vysoko, to ne, tě nebolí vložně ty koule, spíš to jde vejš jako do tvýho těla a tam to bolí hrozně. Jako, a je to jako nějaká křeč, nebo? Jak kdyby tě někdo jako zmáčknul ty orgány a držel tě je takhle. On to pak postupně jako uvolňuje. Jak dlouho to trvá? Pár minut. Pár minut jako odeznívá to a je to nepříjemný. To je vidět i v UFC, že oni když dostanou takhle, se stane prostě, tak mají až 5 minut na to jako se vydechat. Jako vyklepat. Tady, jaký jsou největší red flags u kluků? Řekněme třeba 3 největší red flags. Čemu by se měl vyvarovat? A tak opět je to jako za mě. Já bych řekla, když je to až moc velký mamánek. Že není soběstačný. A je to takový to, že ze vším volá mámě a prostě vozí si jídlo od mámy. A jakože tohle to je prostě za mě velký red flag. To jsi zažila? Jo. Okay. No, znělo to tak jako, že... Ježiši, no jo, to jsem zažila. Potom, co za mě tak, že tam právě není taková ta jako, jak to říct, ten ochranářský instinkt, takový to, že si jako jede až moc sám na sebe, na tu holku nebere ohledy, že třeba jako... I taková ta jako špetka toho gentlemanství si myslím, že by tam měla být, že i když jako my holky jsme jako emancipovaný a umíme se o sebe postarat, tak si myslím, že je hezký, když vidíme to, že ten kluk jako, jak to říct, k nám nahlíží a prostě stará se o nás a je tam tady tahle ta stránka, takže takový to, že prostě já se starám sám o sebe, ty se postarej sám o sebe, sama o sebe, tak to se mi taky třeba nelíbí. Já se snažím jako hledat takový jako deep reflect, ono je strašně, strašně moc. Jo, když mluví jenom sám o sobě, jakože tam je fakt jako tak vysoký to ego a vysoký sebevědomí, že prostě mluví jenom sám o sobě, o svých problémech a tak dále. A to není podle mě jenom jako u chlapa red flag, ale podle mě to je jako mezivztahovej red flag. Obecně u lidí, jasně. Jo. Já to jo. OK, to bude z nás dneska všechno. Snad to nebylo moc cringe. Já vůbec nevím. Snad ne, mě napadlo tenhle koncept, že jako to bude zajímavý hlavně z hlediska toho, že ty máš dívčí publikum, je vložně pánský, tak jsme dali tenhle, spojili jsme tyhle ty světy, tenhle multiverse a uvidíme, co z toho vznikne. Podle mě hodně toho ještě prostřiháme tam. Ale... A hlavně prostě si myslím, že je hrozně důležitý nakonec říct to, jak je to hrozně individuální, že jsme tady prostě prezentovali, jak to máme my, ty preference a názory, ale prostě jako to, jestli vy tam sedíte a máte to jinak, tak je to úplně OK. Tak každý jsme jiný. Klidně se vyjádřete v komentářích, s čím souhlasíte, nesouhlasíte, nebo v čem jsme se tady neshodovali, nebo tak. Zajímá mě to. Ale jsem rád, že jste dorazila. Já děkuji za pozvání. A komu se video líbilo, dejte like, dejte odběr a uvidíme se příště. Enjoy. Čauky.